Nazdárek, budete se mnou malovat hrnečky? Na malování budeme potřebovat fixy Arménia, které jsou na keramiku, sklo a i další materiály. A nezapomeneme na nějaký hrneček nebo skleničku. Fantazii se meze nekladou, takže kreslete, co se vám líbí. Já jsem jako první zvolila nápisy Mr. and Lady. Dalším motivem bude Mr. and Mrs. U mistra si nakreslíme knírek a u Mrs. nakreslíme krásné plné rty, které můžeme doplnit třeba pihou. A tady už kreslím knírek. Pokud si nejste jistí, že to nakreslíte tak, jak si představujete, můžete si to vystřihnout třeba z papíru a nalepit na hrneček. Na přelepení použijte lepenku, kterou pak snadno strhnete. A tady už máme výsledek, mně se hrnečky osobně teda moc líbí. Jako další budu kreslit obyčejný knírek na vrch hrnečku. Knírek se mi moc nepovedlo, takže vezmu dezinfekci, nastříkám na ubrousek a jednoduše smiju a můžu začít od znovu. Jen si dejte pozor, aby hrneček nezůstal mokrý od dezinfekce, pak barva blbě chytá. Jak vidíte, knírek se mi nechce a nechce podařit. Tak teď už jsem jakž tak spokojená s tady knírkou, můžeme vybarvit celou plochu. Jelikož se blíží Valentín, tak si připravíme něco zamilovaného. Na hrneček si jednoduše nakreslíme, co si budeme přát. Já jsem zvolila nápis Be Mine, který jsem dozdobila srdíčky. Blížíme se ke konci. Jako poslední hrneček budu zdobit anglickými nápisy Láska, smích a život.